večer, vážení a milí diváci televizního cyklu 3 plus 1. Scházíme se spolu už po desáté a navíc v předvánočním čase. Slušelo by se malinko to jubileum oslavit a zapít. A tak jsme pro dnešní večer zvolili téma víno a vinaři. Vždyť čím jiným si připít na další pokračování tohoto cyklu, než dobrým moravským vínkem. Tak na víno a vinaře. Co pak? Nehoda? Pichla jsem. To nic, to se zalepí. No jo, zalepí, jenomže to bych musela mít. Ale manžel mi dává náhradní duši, jenomže já jsem se mu vysmála. On jede s vámi, manžel. Když je fotbal, sedí doma. Maličkost. Ukažte, já vám to zalepím. Vy mi pomůžete. To jste hodnej, fakt. Chvíli potrvá, než to zvulkanizuje. Nechcete se zatím opláchnout? Tady žijete sám? Sám, zcela sám. Jako poustevník. Ještě než otvrčíte z mého osamělého života, nechcete se něčeho napít? Jste u vinaře. Slušelo by se trošku okoštovat. Přeslechl jsem vaše jméno. Klára. Klára. Klárko, to víno se vám musí rozlévat po patře. Musíte zapojit všechny smysly. Čich, zrak, chuťové pohárky. Už to cítím. Všechno, jak jste říkal. Myslím, že máte talent. Měla byste ho rozvíjet. Proboha, co to dělám? Vždyť se vůbec neznám. A já jsem vdaná. Nevadí. Mně to nevadí. Pojďme se vydat.
Něče to jsem dala. Musíš to rozepnout. Já vím, že to musím rozepnout. Já to udělám, jako když stavuju králíka. Jedna minus. Azar! Zdar. Davy! Vítaj! Ferneta. Ty a Ferneta. Jo, tuplovanýho, i pro ně. Ale. Co se stalo? Chlapi, život je krásný, ale musíte být svobodní. Nekecaj, že jsi měl zase návštěvu. No to si píš, že měl. Ale tam byla. Dvojky poctivý. Pevný, víš, štíhlonka, boky, jedna báseň a divoška. Ty, tohle, co ta se mnou vyváděla, jsem se, že zhebnu. No, to já taky zhebnu, ale z těch tvých keců, ty. Ty poslouchaj, ale ty si furt hraješ nějakého si Kasanovu, ale s babou jsem tě ještě neviděl. Já taky ne. Je to jakési divné. Kurva, co je divné? Co to furt melete, vy žena, ti blbci? Co pak já vám za to můžu, že jste si dobrovolně zkazili život, nebo co? Vrznete si jenom doma, to ještě občas. Spát s vlastní manželkou. Co po tolika letech, že ti to může jenom uchyl. Tak to já jsem uchyl dvakrát v týdnu. Počkej, já ti něco řeknu, kamaráde. Kdyby jsi za něco stál, tak se ta baba na tebe přilepí. A kdyby si to pořádně udělal, tak v životě o tebe neodende. A navíc, každý pořádný děvkař je populární. No, vem si. Kasanova, Don Juan, Kennedy, Belmondo, Hatlapatka. Rozkřiklo by se to. Hatlapatka? No. To je kdo? Ty, počkej. Ty neznáš Hatlapatku z Hradiště? Kamaráde, to je největší borec v celém regionu. To je kanec jak svině. No, to je frajer, ne jak ty. No, platím. Co tě tak naštvalo? Že ti nevěříme s těma babama? Ukážu, kde je Dušan Koníček. Jo, a Hatlapatka se může jít vyspat. Nazdar. Ještě Ferneta? Jo, daj sem. Na něho. Sad se, že ho ožením. Sadit se? O co? O dobrý archiv. O nejlepší archiv? O pět flaší. Dobrý den. Dobrý den. Promiňte, nedal byste mi něčeho napít? Já už všechno vypila a jdu si daleko. Prosím. Voda. U vinaře. Pěkné, opravdu. Moc pěkné. Manželka z vás musí mít radost, když jste takový úspěšný vinař. Žiju sám. Úplně sám. Jako poustevník. Není vám smutno? Hlavně večer. Promiňte, přeslechl jsem vaše jméno. Taky jsem ho ještě neřekla. Ilona. Já jsem Dušan. Víte, Ilonko, to víno se vám musí rozlévat na patře. Musíte ho nasávat všemi smysly. Musíte zapojit čich, zrak, chuťové pohárky a hlavně nespěchat. Hezky si ho užívejte.
Vnímáte ho? Vnímám. Co cítíte? Takové příjemné teplo. Rozlévá se po celém těle, že? To by jeden neřekl, co takový doušek může s člověkem udělat. Koupelnu máte kde? Ano. Prosím. Co je, Dušane? Co se děje? No nazdar, Jirko. Kde seš? No kde bych byl? Na svojí vinici. Fajn. Rychle přijeď, přesvědčíš se na vlastní oči. Takovou babu, co tady mám, teď ještě neviděl. No ale hoď se bohatě stihneš, protože stav leta půjde rychle. Nekecej, tak já se stavím. Dělej, už se sprchuje. Víte, co mě napadlo, Ilonko? Vy byste mezi těma vinicema neměla jezdit tak sama. To víte, my vinaři pracujeme osaměle. A vy, taková pěkná ženská, vy byste se měla mít na pozoru. Nebezpečí na takový krasavice číhá všude. Našla jste mídlo? Mám tekuté. I šampon. Kdybyste si chtěla umýt záda, ne, že bych já, ale je tam takový kartáč na tyčce, tím pěkně dosáhnete. Nechcete podat ručník? Mám pěkný, nový. Frote. Ne, ne, mně stačí takhle. Hlavně, že je čistý. Jste se oblíkla? Děkuji, Dušane. Bylo to opravdu příjemné osvěžení. Bohužel já musím jet. Ale věřím, že se ještě někdy uvidíme. A telefon mi dáte? Jak vás najdu? Kdy vás uvidím? Až tudy zas pojedu. A děkuju za víno. Bylo skvělé. Do prdele, to je pech. Jsi Dušane, ty máš? Ale ani se neptej. Vypila víno, sprchovala se a odjela. Co? No nečum. Si myslíš, že si to vymýšlím, nebo co? Poslouchaj, ale byla tady vůbec nějaká? Jak ti mám věřit? Okoštujem? No, ty a já nemůžu. Řídím pindůra. Tě ale poslouchaj, Dušane, když jsme u toho vína, co kdybychom ty naše vinice přece jenom spojili a firmu založili? A všechno spolu propili, co? No? Ne, ne, Juro, každý na svém. Já když jsem to tady kupoval, tak jsem se rozhodl, že se mezi váma prosadím a na tom nebudu nic změnit. No, to už jak myslíš, se měj. Jo, a kdybys náhodou zase měl tady nějakou babu, tak zavolaj, aby měl chlapom v hospodě o čem vykládat. Jeď ty, čuňou kecana. Dobrý den. Dobrý den. Ilonko, kde seš? Co je? Co sedíš jak zmoklá slepica? No, koně pí, ne?
Co nepiješ? Mě už ani pít nebaví. Dobrou. Dobrou. Co je s ním? Že by k němu ty baby přestaly najíždět? No, však ona mu tam jednu nejaká najede a dá mu to tam pěkně do rychtyku. A ty pak prohraješ těch 5 flašek. Až se ti to podaří, rád je s tebou vypiju. Ale čas máš jen do vinobraní. Neboj se. Dušané. Dobrý den přeji. Vy? Já už jsem vás ani nečekal. Co vy tady, Ilonko? Nebudete tomu věřit, Dušané, ale představte si. Já jsem píchla. A zrovna u vaší vinice. To je snad osudové, že? Píchla? To se tady ještě nikdy nestalo. Snad poprvé v životě se cítím úplně bezradná. Můžete mi nějak pomoct? No jo, ale já to zalepím a vy zase bez rozloučení zmizíte, že jo? A tak za to se omlouvám. Já jsem dostala strach. Obyčejný strach. Bezbraná žena s osamělým mužem. A když jsem si vzpomněla na všechny ty hrůzné případy, o kterých se píše v novinách... Vy máte z mužů strach? Mám s muži špatné zkušenosti. Ano, málo která žena má dobré. Slepíme to? Kudy? Tudy. Počkej. Co kdybychom se spolu osprchovali? Ne, já mu to nejsem zvyklá. No, dobře. Tak já skočím na zahradu pod hadicu, aby jsme to urychlili. No, ale si tě tentokrát ohlídám. Ty vole. Ježišmarja, ona to snad vyjde. Nazdar, Dušané. Proboha, Klárko, co ty tady? Chtěla jsem tě vidět. Teď to nejde, já spěchám na vlak do města. Koukám, že už máš nachystaný kolo. No, tak ono mi to jede každou chvilku. Tak ty jezdíš na dámském kole. A to měli v hypermarketu se slevou. Miláčku, ručníky jsou kde? Tak Dušané. Jseš stejný jako ostatní. Kanče. Promiň, Klárko, tak někdy jindy, jo? Ahoj. Honem. Honem. Dušané. Kde jsi? Kašlu na to. Klárko, Ilonko, jsi tam? Čekám. Jo, ty už seš v ložnici. Můžu dál? Ano. A co telefon? To číslo jsi mě zase nedala. Až příště. No a kdy to bude? Až zase píchnu. Kurní šopa, já to tady posypu hřebíkama až do Mikulova. Nazdar. Nazdar. Vítaj. Panáky všem. Ale žádný firnety, jo? Vizuly. Vizuly. Co se tak raduješ, jak kdyby ti zmizely hemeroidy? Jsem nějaká baba, co? Teda chlapi, kdybyste měli tuchu, co já jsem dneska zažil. No tak spust a přeháněj mi pohádky rádi. Já jsem se asi zamiloval. Ne. Fakt. No, tož to bychom měli možná něco vytáhnout z archivu. Třeba takových 5 flašek. Brzdi. Já bych moc nespěchal. Já řeknu vám, jestli tohle je láska, tak je to naprostá paráda. No.
To jsem znal jednoho z Ostrožské Nové Vsi. A ten, když se zamiloval, tak se oběsil. Proč? Že je to prý lepší. Kurňa, nechtěl bys nechat toho pití? Vinař, který se uchlastá slivovicu, stýca. Stýca. Na nic už je to víc než týden. A nic, a nic. Kde může být? Proč se neozve? Se těšila, jak tady budeš žít, já taky. Jak. Třeba si už balí věci. Takovou dobu, jo. Do prdele, ty voda. A rovnou s nábytkem. To, no, to voda. Já si chlapi, myslíš, že jsem tady dneska spal poslední noc sám? Takže se tahle moja neteř nikdy neprovdá. Na to, že tancovala u tyče, se ti chytla docela dobře. Archiv máš? Mám. Sauvignonek 72. Moje láska. To, že jsi mě celou dobu zatloukal tak krásnou neteř, to ti nezapomenu. Protože ví, co jsi za divočáka. Já si stejně myslím, že to udělal jenom proto, aby jsme spojili ty naše vinice. No řekni, že nemám pravdu, ty dohazovači. A udělal jsem zle? Tož chlapi, jestli jsme doteď nedostali cirhozu, tak po tém vašem spojení je jistá. A to ne. To já už si ohlídám, viď? Rež, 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 drobná rež, prečo sa ty malušenka za mnú dreš? Haj, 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 zelený haj, na nás a devčico nespoléhaj, budeš líza spoléhati, ej, veru, budeš panovati. Po potoke chodila, drobné rybky lovila, po potoke chodila, drobné rybky lovila. Kač, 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 kačena, nasype ti zeleného jačmena. Kač, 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 kačena, nasype ti zeleného jačmena. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, kudy se jede na Pavlov? Sama? Proč? S kolektivem je jiná cesta. A víte, že jo? Kolektivy já totiž posílám úplně jinam. Ono, když takhle cestujete sama, to můžete zažít různý dobrodružství. Opravdu?
To zní lákavě. Tak jak dlouho budu čekat, Dušané? Nemám to děcko nechat na haty? Co tak blbě čumíš? S kým to tam kecáš? Tak se mějte hezky. Vy taky. Prosím tě, buď tak laskavá a nalej mi aspoň decinku. Ale, měl jsi včera. A dělej, ať stíhneš okopat ten vinohrad. Jo a do krámu musíš zajít, mlíko došlo. Ten okap už jsi spravil. A mi zdá, že se nějak moc flákáš. Ten z té ostrožské Nové Vsi měla si pravdu. Kač, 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 kačena, nasypem ti zeleného jačmeňa. Kač, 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 kačena, nasypem ti zeleného jačmeňa. Kač, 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 kačena. Tenhle příběh neskončil moc šťastně. I když spojili se vinice, patrně se narodil nový vinař a těch není nikdy dost. A proto dál zůstaneme v krásném kraji pod Pálavskými kopci, abychom se vše pokusili napravit v povídce další, která má mnohoslibný název Indiánské víno. Sám to vidíte, pane Koníčku. Lidé chtějí levná, ale přitom přiměřeně kvalitní vína. Přiměřeně? Co to je? Buď to víno je kvalitní, anebo je to šun. Já nejsem odborník, ale musím vám vysvětlit z hlediska obchodního, proč vaše víno vedení nevezme. Chile 5,50. No, vidíte. A přitom vaše méně kvalitní frankovku bychom tady měli prodávat za stovku. Není méně kvalitní, je prostě jiná. Pane Koníčku. Já jsem taky patriot a naše moravská vína miluji. Jsem rád, že jste se se mnou přišel poradit, ale dobrou zprávu pro vás nemám. V supermarketech totiž nikdy neprodáte. A víte proč? No vím, protože kšeft je kšeft, co? Těšilo mě. To je loňská frankovka. Skvělá. Kolik jsi prodal? Ani se neptá, Juro. Myslím, že s tím skončím. Už nemám sílu. Kurňa, vždycky jsi měl tady nejlepší víno. Co se stalo? Já ti to povím na rovinu. Stojí to za hovno. Pár obchodníků si ode mě vezme do hotelu a na ty jejich večírky, ale to mě neuživí. Zkoušel jsem benzínky, supermarkety, nezájem. Nechte ho lamentování a posluchaj. Něco ti poradím. S vínem jsou teď potřeba jiné metody. A dobrý den přeju. Dobrý, dobrý. Vy jste Jindřich Tvrdík? Ano, já mám všechno v pořádku. Doklady v účetnictví. Prosím, můžu vše doložit? Nic, nevytahujte. Mě za váma posílá Jura Vetelka, soused. Jura, jak se mu daří? To, že mu dobře, no. Já jsem vinař, víte? Ne, nepotřebuju. Vína mám dost. Já taky nenabízím. Ale Jura mě říkal, že byste mě mohl poradit ohledně tohoto. Já bych si taky rád založil. Vinotéku? Kdybyste přišel před 10 lety, pane, tak bych řekl, že máte dobrý nápad. Ale dneska v době supermarketu a potom vinotéka v Brně, to je jako kdybyste chtěl na Valašsku otevřít kšeft se slivovicí. Decinku?
Ne, děkuju. Já jsem zkoušel vinotéku, nebyla šance. Dělat se dá spousta věcí, jenom musíš být víc flexibilní. Cože? Tak začni něco novýho, třeba s počítačem, jako Bill Gates. Chlapec je vtipný, co? Já si vůbec nedovedu představit, že bych někde nastoupil do práce. Že bych měl nad sebou šéfa. Teď to víš, já jsem se v životě nikdy nikému nepodřizoval. To je pravda, bohužel. Vám to ještě nedošlo, co? Že když totálně zkrachuju já, tak vy se s tím svezete taky. Žádné šminky nebudu, žádná kosmetika, žádné přežírání, žádné kapesné. Šmítec padla balit! Starajte se a živte se sami! Že se tata ale rozjel, co? Dobrý den. Dobrý den. Slečno, tak jdu nahoru kolem a čtu tam za výlohu afrodiziakum, mužská síla, potence. No. Jak mi tak napadlo, promiňte, co se tak z těch flaštiček nejvíc prodává? Prodává, no tak ženy kupují všechno, co zeštíhluje, omlazuje, vyhlazuje vrásky. No a muži berou právě to, co je na sex, potenci. Taky na vylepšení paměti. Na paměť taky, kurník. No já si myslím, že nejlepší si je nic nepamatovat, ne? Ale. Co to tak? Peruánský elixír lásky. To je teďka novinka, jde to na dračku. Je v tom prášek z rohu nosorožce. Nejlepší afrodiziakum. Nosorožec v Peru? No, může být, no. Vypadá to trochu jak tokajské. Co v tom ještě je? No to nevím, trocha z kořice, medu, ale je to sladěvčké jak vermut. Sladěvčké, no. No, no tak, jak mě zaručíte, že to funguje, ten nosorožec? To musíte vyzkoušet. Rozkuš za 500 to docela jde, ne? Za 500, říkáte? Ano, 500. Mám vám to zabalit? Co? Ne, to já tak čistě teoreticky. Naschledanou. Naschledanou. No již, dcérko, prakticky to já ještě nemám zapotřebí. Zarazicách krajní dvůr, měl jsem já tam frajárečku. Zarazicách krajní dvůr, chci to mět sladňučké, což to budu mět sladňučké, impotenti. Kurňa, ty už rozmluváš sám se sebou. Co to je? Pojď. Koštneš. Co? Chceš mě otrávit? Koštuj to. Jenom to lízni a řekneš něco v tom je. Poznáš to? Sladké jako svině. No to vím taky, ale co v tom je? No med? Z kořica? No. Mentol? A rulanské, ale je trochu chycené, s myšinou a kyselým ocasem. Uj, dobré, tak protchyňu. Asi se dám na likéry. Co? Na likéry? Slívky budeš míchat? No podívej, i ten pes je z toho pav. No, vynáša, likéry, zpřebral nebo co? No, život je svině, Juro. No, to je dobré, no. Ty já dal bych tam obrázek, jo, ne? Che Guevara, co? Aby ho mají rádi. Jaký bude tvar lahve? Tvar? No, takhle. Bude pro babí toto. A toto bude pro chlapí. Jo, a ještě prosím tě, daj mě tam dozadu tuhle tu popisku. Jo, indiánské víno, 100% afrodiziakum s přísadou ženšenu a mateří kašičky. Vysoký obsah minerálu. Ty a co kdyby tam bylo ještě, že je to z Bolívie, víš? Tady si v Bolívii jsou ale kurník indiáni, co? To já nevím zase. To, bez indiánů by to jaksi nemělo smysl, no. To zjistíme na internetu. Že to zní ale dobře, mladý, co říkáš? Kurník indiánské víno, to je lepší jak nějaký elixír, ne? To já nevím. Mně zní nejlíp whisky. Fakturka bude na vás? No bohužel, no. Laďo, ven
Co? Chlapi, jste tu? Co vím, vole? Ještě pořád háníte prácu? Měl bych pro vás nějakou. Proč zrovna pro nás? Je tady plno jiných potřebných, co se jim chce dělat. My nic nezháníme. Tož když nechcete. Dobře, ale přijdete o hodně. Tak počkej, sakra. O co jde? Potřebuju chlapi do kšeftu, ale do fajnového. Já jsem ochotný pracovat. Ale odsaď až pocaď, chápeš? Otroka dělat nebudu. Mám svoju hrdost. Ten Che Guevara, to je síla. Kurva. Vyjde tu, ať žiju všetci naši. Ať. Co to prodává, ty hošaní? No to je o tebe hošan, ty křupané. Upaluj, upaluj a nečum jak puk. My nejsme žádný Bčka, debile. Kreténi. No, pro baby. Nedostanem z toho měsíčky? Otev to. Šéf, hele. Zdravíčko, šéfe. Zdravíčko, Viktorku, šéfe. Tržba moc velká nebude, co? Když on to nikdo nechce, Viktorku. Ale je to dobré. Sladučké. A zdravé. Moc zdravé. Však výplatu po tobě nechcem. Máš recht. My nejsme vyžírky. Nedáš si s náma? Bych vám nejradši dal počuni. S váma. Já končím. Jsme v řiti. Dobrý den. Slečno. Dobrý den. Tak byste se rozhodl? Peruánský elixír? Já bych vám něco rád prodal. Prodal? Prosím. Che Guevara. Provizi bychom samozřejmě dohodli. Tak proč ne vlastně? Ale musela bych se domluvit se šéfem. Máte kluka? Mám. Dokonce dva. Sakra. Už to by se vám teda mohlo hodit. Mladšímu jsou tři a staršímu pět. Jo, takhle. A tak si dáte s manželem. Já jsem rozvedená. Kurník šopa, tak se aspoň přimluvte u šéfa, dcerko. Co vám to udělá? Dek. Já si myslím, že do toho vašeho sortimentu to klidně půjde. Mějte se. Naschle. Indiánské víno. Ta frankovka je fakt nádherná. Se divím, že to nikdo nekupuje. Asi jsi špatný obchodník. A co ten indiánský sajrajt? Jde to na odbyt? Čekám, až stáně ho z Brna. Jsem to poslal do jedného obchodu na zkoušku. To se načekáš. Jsi na internetu? Proč? Protože kdo není na internetu, jako by nebyl. Musíš si nechat udělat ty webové stránky. A ne nějaký podobný prodej nebo postávat u cesty jako Vietnamec. Můj synovec je na tyhle věci machr. A je levný.
Proboha, kde jsi to vzala? V Brně jsem byla. V jednom krámě to tam měli. 500 šupáci. No tak, víně ta pěkná. A je flaška, dobré. A docela to chutná. Vzala jsem jednu i promilušku z práce. Představ si, to je afrodiziaku. No, to si dáme, ne? Ne, mě dneska nějak nebere žaludek, jenom. A jen si dej, to ti pomůže. Nám oběma to pomůže, dělej. Myslíš? Kurník, teda, ale ty indiáni, ty tam nahážu, co mají po ruce, ty se s tím nepářu, co? Grády to má, teda. Nazdar. Ježíš, co to pijete za hnus? Afrodiziakum. Vy už to potřebujete? Jak už? Co ti myslíš, Ergot? Mám to docela chutná. A je to zdravý. V tom jsou vitamíny a minerály. Vitamíny a minerály. Je mi to jasné. Kam s tím jdeš? S ním si to u sebe. Kruci, ten kluk je čím dál drzejší. Nezdá se ti? Dej si. Jo. A nech toho. Mamo, já budu hrozně divočit, nech to. Od vás pro začátek 100 lahví a uvidíme, jak to bude. Po těch 10, co jste tady nechal posledně, se jen zaprášil. Minulý týden si jedna paní koupila hned 2. Vážně? To byla asi nějaká alkoholička a ty pijou všechno. Já si budu přirážet 20%. Tož přirážejte si, co chcete. Já chci za flašku 500. Výborně. Tak na kšeft, pane Koníčku. Ano? Cože? Našel jste si mě na internetu, ano, to je v pořádku. Všechny informace jsou pravdivé. Samozřejmě, aj ta erekce platí, pane, za to já vám osobně ručím. Takže kolik? 5 flaší, ano. Píšu si, pan Jiří, Jaromírova 12, Opava. Tak, mám to. Máte štěstí, pane, protože od pondělka zdražujeme. Hazli. No, prdele, tady se nedá pracovat. Prosím? Ano, voláte správně. No, že jste to vy, madam, tak pro vás něco určitě ve skladě najdu. Já totiž mám rád Slováky, víte? No. Takže kolik? 11 lahvinek, ano. 11 lahvinek. Dárek pro fotbalové mužstvo. Mhm. No, poslouchajte, a co? Vedení, trenéři, rozhodčí? Správně, madam, každý chce být chlap. To se viděl. Ano. Takže 30? 30 flaší. Ano, mám to. Dovidenia. Víš, co by mě zajímalo? Proč je pořád zamčený sklep? Chystám takovou směsku, něco extra. Chlapi mě tam furt lezli, očumovali. Směsku? Ty, který směsku nesnášíš? Já s tím chci na soutěž. Do té, do Žiliny.
Co ty furt čučíš do tvého počítača? Co tam hledáš? Nějaké porno nebo co? No teda, tak tohle vás bude zajímat. Che Guevara, indiánské víno. A dole je dokonce adresa firmy, která ho prodává. Ale to je přece naše adresa. Viktor. No, jak teď budem vypadat? Za to já nemůžu. On udělal synovec od metelky. Ale roštěnky tam dal pěkné. Třeba tady tato špica. Vypni to. Okamžitě to vypni. No to bude ostuda tohleto. Ježíši Krist. Tak pojďte. Teď vám zase něco ukážu já. Víte, kolik tam je? 77 tisíc. A to jsem prosím pěkně na ten poblíhodu vydělal za 2 týdny. Tak to bysme, mamo, toho stru mohli vydržet, ne? Daří se ti, Viktorku, daří. Podnikaj, taky se budeš mít, aj střechu opravíš. To mě za to nestojí. Za co? No, za ty pomluvy. Víš, co o tebě říkají chlapi v hospodě? Že skončíš špatně. Juro, toho skončíme všetci, ale málo kdo si předtím ještě užije. Promiň, já spěchám na poštu, musím to odeslat. Jo, a Viktorku, co se píše na tom internetě, to je pravda? No, s tou erekcí a že to zlepšuje paměť. No to se ví, že jo. Chceš to vyzkoušet? No já ne, ale jeden známý, víš? Tož mu řekni 3x denně deci a potom těsně předtím. Nazdar. Těch oznámení přišlo asi 15. Že se zabýváte podnikáním, na které nemáte platný živnostenský list, že se zabýváte výrobou potravinových doplňků, na které se vztahují hygienické předpisy a normy, a tak dále, a tak dále. Nevrč. Ten pes má asi škrkavky, nebo co? Zkrátka, pane Koníčku, čeká vás přísná sankce. Sankce? Pokuta. Jo, pokuta. No a kolik? No, v rozmezí tak od 100 tisíc až do milionu. Pane Bože. Finanční úřad na pána Boha nevěří. Bohužel. Nevzdávaj to, Viktorku. Nesmíš to zabalit bez boja. Vyměřili nějak pokutu, syčáci. Pokutu? Co budeš dělat? Odvolám se. Milion? No to se musíš odvolat, protože s takovým dluhem bysme spolu nemohli podnikat. Co to meleš? Budeme společníci. Všecko mám promyšlené. I kontakty na právníka a hygienika, kteří s námi do toho půjdu, aby to bylo v rychtiku, rozumíš? Juro, zpamatuj se, já s podnikáním končím. Obraliňa, já nemám ani vindru. Definitivně konec, šlus. Počkaj, počkaj. Představ si, že tady Borek už nemá škrkavky. No ale díky tvojí medicíně. Indiánské víno. Jak jsem to otevřel? Zakňučil tak prosebně, že jsem mu musel trochu nalít do misky. Vychlemtal to a škrkavky jsou pryč. Kaká bez problému. No taky na to myslím. Viktorku, psí víno. Počkej, počkej. Psí víno. Když už tak víno pro psy, léčivé. Ty ale to je fakt, člověče. Lidi jsou schopní pro psy udělat všecko. Mají je radši než sebe. A jsou jich tisíce. 100 tisíce, Viktorku. 100 tisíce.
Ty, já to přímo vidím, tu představu. To ti bude nádhera. 100 000 čoklů vylečíš krkavky. Moje léčivé víno. Naše, Viktorku. Naše. Naše. Ty, Juro. Kurňa. Toto vidím pozitivně. Zdravím vás, chlapi! Nazdar, Jaruško! Nazdar! Teda, jestli jsou všechny tyhle ty dopisy od ctitelek, tak mu domluv, Juro. Vždyť má rodinu. Kdepak od ctitelek, Jaruško. Kdo nemá internet, píše objednávky poštu, víš? Tak, tady mi to podepíš. Kurník, modrý pruh. Dělej. Už se těším, jak se dám doma toho tvýho vavřinečka. Doufám, že ti chutná. No, to víš, že jo. Tak nazdar, chlapi. Nazdar, Jaruško. Nazdar. Sakra. Asi z Berňáku, co? Juro, prší nám štěstí. Jak to? 50 000. Tož to je teda nádhera. Cože? 50 000 místo milionů? Jak to? Totiž pes té babi z Berňáku měl také škrkavky, víš? Jo, ta. Teda, lidi by fakt pro toho svého psa opravdu udělali asi všecko na světě. A co my bychom, Borečku, neudělali pro ty lidi, víš? Jak jste mohli vidět, s vínem to není vždycky jednoduché. A vinaři se potýkají s nejrůznějšími problémy. Našemu hrdinovi se je podařilo vyřešit k vlastnímu prospěchu, ale moc štěstí do života mu to nepřineslo. Vlastně všechny ty naše dnešní příběhy jsou tak trochu trpké. Ono i víno někdy bývá. Ale jakmile mu přijdete na chuť, za nic ho nevyměníte. A to vědí jak vinaři, tak docenti. Za chvilku se o tom přesvědčíte. Rudo, zastav! Zastav! Martina volá, že co přijede na víkend i s ním. Nazdar, dcerko, rád tě slyším. Já tebe taky, tati. Tak co tomu říkáš, máš radost? A z čeho jako? Že bude letos skvělá rulanda, nebo co? Ale ne, že přijedu i s Petrem. On už by se s tebou chtěl taky seznámit. Se mnou? A s mamkou ne? Tak s oběma samozřejmě. Hele, tati, on je prima. A hlavně, miluje vínko. Dobré vínko. To žodoves. Pražáka. Tak v sobotu u vás, jo. Těším se. A i my. Pusu. Pusu. Papá, tati. Jestli to bude nějaké hovado nafrněné, tož poletí. No to krudo. Ahoj. Ahoj. Co mladý, co neleze?
Dobrý den. Mé jméno je Čáp. Petr Čáp. Dobrý den. Kolik může mět, prosím tě? Však je starší než já. Tiše. A zrovna naša Martina musí natrefit na takového fotra. Ale mají se rádi tak, co? Na věku nezáleží. Náhodou je to interesantní člověk. O, ještě Totok. Ale vzdělaný, víš? Dobře vychovaný. Dal mi růže. Marie, přemýšlej, jak si ho vezme, za pár roku je vdova. A děcka hodí na krk nám, protože si bude chtět užívat. Vnoučátka, no vidíš, už se těším. Na polosirotky. Až umře, vezme si mladšího a děcka vychováme společně. Jejich děcka. My. To mě už to taky šíbe. Králičí je zdravé. Králičí možů a je vegetariáni. Tati, vegetariáni maso nejedí. Králičí možů, protože je zdravé. No, nemůžou. Hrdu, co je mi potém, že vegetariáni nemůžou králičí. Kdyby ho mohli, tož by ho žrali, až by jim lupalo za ušima. Kdybyste chtěli ještě šťávičku, pane docente, stačí říct. Jestli dovolíte, rád bych vás požádal, abyste mě už neoslovovali, pane docente. Mě je tady mezi vámi dobře a to oslovení mi sem jaksi nesedí. Jsem Petr. Marie. Rudolf. Ale s tím tykáním ještě počkáme, jo? Prosím. Abyste věděl, Petře, tady od zhora až dolů, to všecko je moje. Páni, tak to jste teda velký vinař. A kde pak? Jsou malý, možná středně velký vinař. Takových tu je. Ten je váš? A čím je byl? Úžasný. Paráda. Prosím vás, co na tém krámu vidíte? Však jsem ho zložil ze samých vyřazených dílů. No právě. Ta originalita. Můžu? Jasně. Yeah. Tak tohle jsem si vždycky přál. A co jako, sedět na traktoru? No, být traktoristou. Obrovský lán a v něm on sám, jak pan král. Pane bože, to si snad děláte prdel, ne? Ne, opravdu, já takovýhle traktory miluju. Asi je začnu sbírat. Petře, vím o něčem lepším. Co na to povíte? Zvětralé. Myšina bez jiskry. Na konci takový nepříjemný ocásek. Takhle ta pro Pražáka, co? Klobuk dolů, vyznáte se. Ale tak kamarád má vinotéku, trochu mě zasvětil, ale odborník nejsem. Dneska si na odborníka hraje kdekdo. To máte pravdu. A nejen ve víně.
Košteme toto. Vždycky jsem si říkal, že ho vypiju s tým, kterého si Martina přivede. Neměli bychom si promluvit, Rudolfe? Ne? Podívejte, jste otec. Martina je vaše jediná dcera. Já vím, co cítíte. Já jsem taky otec. S každou svou ženou jsem měl vždycky syna a s tou poslední dokonce syna a dceru. Počkejte, sadněte. To mě dost zajímá. A kolikrát jste byl vlastně? Třikrát. Já mám na ženy nějak smůlu. To máme všichni. Já vím, ale Martina, to je něco úplně jiného. Vy ani nevíte, Rudolfe, jak báječnou a inteligentní dceru jste vychoval. Však já to vím. Proto taky nad tím svým slunečkem držím ochranu ruku. Můžu vám říct, Petře, že kdyby sem doletěl nějaký bůřkový mrak, rozstřílám ho jak špačky na vinici. To vám přísahám. Na zdraví. Na zdraví. Na tých panských lukách našel jsem já důkat. Kdo mě ho promění, milá doma není. Kdo mě ho promění, kdo mě ho promění, milá doma. Co se tváříš jak sůva z nudlů? Proč se nebavíš? Tati, tobě to nevadí? Že se bavíš s mamkou? Takhle dlouho. A s kým se má bavit? Se mnou. To se usměj. Na docenta. Když ho nepro mě. Nemůžu usnout. Ale co vy tady? Já si sem chodím číst. Ruda nerad vidí, když si čtu. Prý je to ztráta času. Murakami, Kafka na pobřeží.
Máte dobrý vkus? Já bych bez knížek nemohla. Ano, literatura je nejúžasnější věc na světě. Teda kromě hudby. Taky rád čtu. No vidíte, a Rudolfovi to vadí. Tady mám aspoň jistotu, že mě nenachytá. Kdybych si rozvídila v obýváku, hned by mě sjel. On má totiž pocit, že z těch knížek vím něco, co neví on. A toho štve. Dostojevský. Bulgakov, Marquez, Vonnegut. Vy tady máte dokonce i Puškina v originále. Jediný jazyk, který znám, bohužel. To je ta naše generace. Je, promiňte, že jsem vás zařadil do té naší. Vy jste nepochybně mladší. No, ne zas o tolik. Ale já na svůj věk nejsem háklivá. Písmo Tatiany k Oněginu. Što já vám mogu ještě skazať? Vy v mojej voli mňa prezrením nakazať? Хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Nedáme si decku. Martina mi vyčetla, že jsme byli příliš intimní, když jsme spolu tančili. Nevím, co tím myslela. Asi, že jsme byli příliš intimní. Rudolf vám neříkal nic? Ne. My už si spolu moc neříkáme. Takhle jsem si to vždycky představoval. Martina říkala, že jste typický městský člověk. Martina je hodná, ale některým věcem vůbec nerozumí. Občas ani nechápe, co jí říkám a co tím myslím. Taky mladá. No, právě. Beatles jsou pro ní vykopávka. Za to do techna je úplný blázen. Někdy mě to trochu unavuje. Tady je tak krásně. V Praze všude je hluk a špína, pomatený lidi, kteří nic nestíhají. Tak proč v té Praze bydlíte, když vás to tak štve? Protože tam mám práci. Vlastně celý svůj život. Ale někdy je mi ze všeho tak smutno, že bych až brečel. To já někdy brečím. Od první chvíle, co jsem vás uviděl, Marie, mám pocit, že jsme na tom podobně. Podobně dobře nebo podobně špatně. Měli bychom už jít. Co když to nezvládnu? Co když to otočím vzhůru nohama? Však řídíte auto, ne? To je to samé. Jenem trochu větší. Herko! Toto mě pěkně sere. Nemůžu najít kluč. Však to jednou rozřežu. Autogenem. A co tam máte tak důležitého? To už právě nevím. Ale jestli ten kluč nenandu, tož to poletí na skládku. Komplet. S pomocí boží vyrážáme. Krása. Vy jste rodilý Pražák? Nebo máte nějaké moravské kořeny? Ne. Já jsem kořen od přírody.
Snad není možný tohle. On je na tom traktoru snad šťastný. Ach jo, mami, já už bych chtěla být v Praze. Proč? Když je tady šťastný. Já ti něco řeknu, mami. Chodit s takovýmhle výstřihem před cizím člověkem, tak to už je trošku moc, ne? Ale on přece není cizí. Bude v rodině. Ale ještě je cizí, rozumíš? Pro tebe ještě je cizí. A navíc na tom traktoru vypadá jako idiot. A víš, že to já si nemyslím? Tak co, Rudolfe? Za kolik byste ho prodal, ten traktor? A to není na prodej. Na silnici vůbec tak nemůže. Ano, tak čistě teoreticky, no. Na kolik si ho ceníte? No, tak originál to je, pravda. Samé původní díly. A i když různých značek. 100 000? A to je moc. 80? Neblbněte, je to šrot. Tak 60? Předražené. 50. 35 a víc ani kačku. Tak platí. Až budu vědět, kam s ním, ozvu se. $35 000. Pražák bláznivé. Tati. No? Musím ti něco říct. Ne? A co ty tajnosti, čeho se to týká? No ani ne tak čeho, jako spíš koho. Slepičí polévka je nejlepší antibiotikum. Nějaký chytrej, ne? Za chytrost se přece nikdo nemusí stydět. Pravda. Dlouho nám vládla dělnická třída. V Chill jsou na řadě inteligenti. O čem to mluvíš, prosím tě? Tak, náš traktorista si zaslouží nášu. Promiňte, já to musím říct. Cítím, že tady vládne nějaké napětí. A to není dobře. Ne, já jsem chtěl jenom říct, že jsem vám vděčný za to, jak jste mě přijali. Že jste mě pohostili a že je mi tady mezi vámi krásně. A že vás mám rád. Všechny, samozřejmě. Bez výjimky. A že... Dobrou chuť. Děkujem.
Na shledanou. Mějte se moc hezky. Jsem ráda, že jsem vás poznala. Já taky. Bylo to tu moc hezké, Maria. Rudolfe. Tak co? Pojedeme už. Naschledanou. Už mi z toho třeští hlava. Ze všeho. Poslyš, Martino. Kolik je vlastně tvé mámě let? A kolik je tátovi, to tě nezajímá? Ale zajímá. Oba jsou skvělí. Takový zemití Moraváci. Jo, zemití, jo. A kdo je zemitější, prosím tě? Máma nebo táta? Ty si asi myslíš, že já jsem úplně blbá, nebo co? Prosím tě, Martino. Jsme oba vzdělaní, inteligentní lidé, tak se přece nebudeme hádat, ne? Fajn. Tak já ti úplně v klidu říkám, že se ti líbí. A jestli se mě zeptáš, kdo, tak tě opravdu praštím. Má větší prsa? Jsou takový zemitější, nebo co? Všimla jsi někdy, že tvoje máma miluje literaturu? Nevšimla, protože ty vnímáš jenom sama sebe. Lidi, co čtou, se chovají úplně jinak. Ku příkladu, nevnímají věci tak povrchně. Jo, jako třeba já, jo. Ale no, ty čteš jenom SMSky a e-maily. Víš ty vůbec, kdo to byl třeba takový Evžen Onegin? Tak a dost. Zkoušet mě nebudeš. Tvoje studentka už dávno nejsem, ty dětku. Zastav! A teď pokračuj. A víš, že to není špatný nápad? Stejně jsem byla všem pro smích. Tak s Bohem, pane docente. Ano? Tady tata, Martino, ahoj. Ahoj. Mám pro teba šílenou zprávu. Tvoje máma odešla. Opustila mě. Všechny její věci jsou fuč. Prostě zdrhla. No, tak to já bych pro tebe taky měla zprávu. Představ si, že se Petr ztratil. Pohádal se s děkanem. Dal výpověď ze zaměstnání a je fuč. Kdybych se s ním nerozešla, tak snad dám vyhlásit celostátní pátrání. Počkej. Vy dva už spolu, jako... Ne, to nešlo. On je úplně jinde než já. Nedělalo by to dobrotu. To jsou rany. Proboha, tati. Ne, aby ses teď zavřel do sklípku. Víš, že už tolik nesmíš. Víš co, projeď se po Vinohradu. To ti přece vždycky srovná myšlenky. Jak myslíš, dcerko? Ahoj. Ahoj.
chvilku! Dobrou chuť. Dobrou chuť. Tak co? Byl ten konec šťastný nebo ne? Vyberte si. Každopádně my jsme tu mezi těmi příjemnými lidmi pod pálavskými kopci šťastní byli. Pokud sem někdy zavítáte, určitě neuděláte chybu. Víno je tu skvostné, krajina krásná a lidé veselí. Občas mají i touhu se mezi sebou trošku poškádlit. A tak vám teď povím jeden jejich takový libě pomlouvačný příběh. V sousední vesnici umírá starý vinař a pozve si ke smrtelnému loži svého nejstaršího syna. Syn se posadí, čeká, stařík mu pokyne, syn se k němu nakloní a slyší, jak mu otec říká: synku, na konci svého dlouhého života ti musím prozradit to nejdůležitější tajemství. Aj z hroznů se dá dělat víno. No, to víte, konkurence je tu veliká, musí se to hlídat. A když je potřeba, nenechat na vinaři odvedle nitku suchou. Pokud je to míněno v dobrém a je u toho legrace, tak je všechno v nejlepším pořádku. My jsme se o to dnes celý večer snažili. A protože na závěr se vždycky na Moravě pije červené, tak na zdraví a naschledanou. Ej, nad Palavou vyšla hvězdička, co dělá milá, krmí koníčka. Krmí koníčka, cože mu dává seno a je oves, pověsně milá. S kým jsi spala dnes? Nechoď, bojíš ho mají.